Ruply nervy, ne? Doufám, že už je dokážete udržet na ústě. No, už jo. Ale omlouvám se vám. Mně se neomlouvejte, omluvte se lidem. Můžu k vám? No to nevím. Se úplně uklidnil. Já už jsem jak ten, Beránek, Tak pojďte, samozřejmě. Hele, tak, lidi, sorry. Já to tak jako mám, ne? Hele, tak ruku na srdce. Vás by to nenaštvalo? Hele, jedu sem, protože mi známi říkali, že to tady je fakt děsná sranda, ne? Ne, ale lidi se dneska smějou, ne? Ne? Tak hele, nevadí, lidi mají hlavy plný starostí a pár komediantů tady na hradě dělá nějaký srandičky, ne? Ale to bude úroveň, co? Vy děláte mi fakt skvělou reklamu. Sorry, ne? Sorry, já se snažím vysvětlit, proč mi koukli saze, ne? Tak pokračuj. Tak jako, hele, hupsnu do auta a mydlím to na loket, ne? Nesuď, dokud neuvidíš, říkám si. Tak jsem se začal jako docela jako těšit, ne? Stojím před tou bránou s váma, čekám, kdy to začne. Ale čekání fakt dlouhý, ne? Úplně. Snažil jsem se začít včas. Ale, dobrý, v klidu, já to chápu, jako kávička, ne? Cigaretka. Dovolte. Ne, zčuli se, nevím. No a tak pak to jako konečně začne, ne? Pohodě. Jako téma nic moc, ale tak to se o něm ví, že mám začátky slabší, ne? Cože? No, dobrý, říkám jenom, co jsem četl na netu, ne? To vůbec není pravda. Hej! No se snažím vysvětlit, jak tomu došlo. Tak pokračujte. Díky. Vy to díky říkáte, že to zní jako chcípni. Díky. A pak to konečně začne. No, já čekám, co z toho bude. Pak se objeví ta ženská, ne? Tyhle, a začne prudit. Já si říkám, tyjo, dobrý, je to připravený, fakt dobrý, ne? A prudí, hele, já cítím, jak mi normálně se hrne krev do hlavy. Já tenhle pocit znám, já ho znám. Já si říkám, to bude průser. A snažím se uklidnit, ne? Nepomáhá. A ona furt mele. A pak začne tahat ten problém s tím lejstrem, ne? Tak to už pak začínám vidět rudě. Říkám si, ale nech to bejt, není to tvůj problém. Ať si to vyřeší ten průvodce, ne? A pak mi normálně rupne. To je ale báječný večer. To jsem rád, že jsme se měli. Co s tou ženskou uděláš? Tyhle situace úplně miluješ, co? Furt mele a dělá dusno. Proč to ty lidi dělají? To nemůže být jeden den v pohodě. Už cítíš, jak se ti hrne krev do hlavy. To ti dělá na schvál. Na světě není moc blbců. Myslím úplných blbců. Divné je, že je potkáváš tak často. Ty čekají na tebe. Já myslím, že tě vyhledávají a trápí tě. Zvláštní, co? Vzal jsi dneska pilulku? Nevzal. Doktor nebude rád, až se to dozví. Já mu to neřeknu. A ta ženská pořád dělá potíže. Za chvilku se ti zatmí před očima. To bude mazec. Nebylo by lepší včas odejít? To by teda nebylo. Ona se tě snaží urazit a ponížit. Ona nemluví s tím směšným průvodcem. To je přímo na tebe. To si necháš líbit? Už ti srdce. Máš dvě možnosti. Buď to budeš v sobě dusit a to by rozhodně nebylo dobře, nebo ji sejmeš a okamžitě se ti uleví. Věř mi, vylítni po ní, vypust to ze sebe. Je to hnusná mrcha, nic jiného si nezaslouží. Připraven? 3, 2... Babo, jedna hnusná, zlá, pitomá, nenávidím tě! Neublížil jste si. Ublížil. Já jsem
za to můžete vy? Já? No jasně. Vy jste chtěl, abych se omluvil. Cože? No tím se to všechno spustilo. To vůbec není pravda. A já chci odtud pryč, tady je to úplně na nic. Neblázněte, vy jste se chtěl omluvit lidem. No? Určitě ne. No, tak promiňte. Jste v pořádku? No to čili jsem v pořádku, už mě bolí ta ruka. Asi budeme potřebovat lékárničku. To asi budete potřebovat tu naši hradní, co? To je zase ona. Máte nějakou? No to víte, že máme. Na to je zákon, panáčku. Máme hezkou, novou lékárničku. A nemohla To byste? bych teda nemohla. Je ještě zabalená. Jsme ji ale dostupně potřebovali, máme tady zraněného návštěvníka. No jistě, pro tyto účely tady ta lékárnička je pro návštěvníky. Ale jak už jsem řekla, tenhle do hradu ani nepáchne. Až Takže zabiju. bolí tě to, co? Teče ti krev? Teče. Tak ať nám nepokapej schody. No, teď už tě mám vážně dost. Jdu si pro tebe. To je skvělá. Co tohle mělo Musíme za nima, třeba se nám ji podaří nějak jako najít a nějak to vysvětlit, tak prosím, tak pojďte za mnou.